Máme neděli. No a rozhodli jsme se, že si uděláme takový menší výlet. Chystáme se tentokrát na Vavřinec. Stojím aktuálně teď na balkoně a zkouším, jaká je teplota venku, jestli je teplo, nebo jak se mám tady oblíct. No, přiznám se, vypadá to docela zajímavě. Včera ještě bylo sluníčko, dneska máme pod mrakem, takže doufám, že nezačne pršet a že to zvládneme. Podívat na výhled z našeho balkonu. To tedy vypadá u nás doma přímo. Tady vlastně máme paneláky hned naproti. Tohle je základní škola. Zrovna teď jede do Brna autobus. Tady máme Sokolovnu. No a další paneláky. A tam tou uličkou, když se půjde, tak se dojde na nádraží. No, když se podíváme na oblohu, tak je opravdu docela dost zatažené, ale doufám, že to počasí vyjde. Nemuselo by pršet, klidně může být takhle zataženo, hlavně aby nepršelo. No, takže já se jdu nachystat a pomalu vyrazíme tam tím směrem, směr nádraží. Dostala do Blanska. Moje další cesta bude směr Benešov, a to konkrétně tedy obec Vavřinec, konkrétně Vavřinec Veselice. No a chystáme se na rozhlednu. Počasí stále nic moc, stále zatrženo, no ale doufejme, že to všechno vyjde. Takže teď aktuálně čekám na autobus a doufám, že mu za chvíli dojede. Vrazila do Vavřince. Chystám se na rozhlednu pod vrší. Půjdeme po modrý. No, není tam teda přímo vidět, ale čeká mě 1 kilometr. No a potom dalších 8 do Blanska. Tak jdem na to. Před námi je záběr na tu rozhlednu, kam se chystám. Tak jdem. Mě došlo. Tak jdeme teď nahoru. 20 korun vstupný. Dobrý ráno, jak se daří, nadobovat Lexaurinem, už se na tě voda v kotli vaří. Welcome drink, náš hotel, bude skotská ledová koupel. Do pekla, do nebe, jdeme si pro tebe, doktore, jak to bude dál. Poslední stanice je Praha, Bohnice, končíme tak se zval. Salina Caligula, Honoré de Balzac Dante, honorace žádná nula. Tak si tady pěkně žijem, fasujeme léky zdarma, na zahradě líčem rijem,